Epos mě zajímá, protože graffiti nebo street art je pro něj jenom východisko, který směřuje někam dál, někam jinam. Je to pro něj jenom určitá technika pozorování světa kolem. A myslím si, že aktuální výstava v Trafačce je toho docela dobrý příklad. Tahle výstava se jmenuje Kořeny větve šlahouny a věnuje se vlastně prostředí urbání krajiny, takový tý odvrácený tváři města. Tu zkušenost z toho graffiti se snažíme ustále nějakým způsobem transformovat a nejdeme ani tolik o ty výrazové prostředky, o tu estetiku toho graffiti, ale spíš o tu esenci graffiti, co to vůbec v tom městě znamená. Na začátku byly fotografie, potom k ním Epos dopsal texty. Vlastně ta kolekce docela nabobtnala a rostla. Pro něj bylo nejdůležitější v této výstavě pracovat s textem. Když se to spočítá, tak vlastně toho textu je tady docela hodně. A místo toho, aby se pohyboval po periferii města a sprejoval, tak on chodí po těchto místech a zapisuje si nebo vstřebává nejrůznější zážitky a fotografuje a dělá z nich vlastně určitou sérii dokumentárních fotografií, která může hraničit až s nějakým dokumentaristicko-konceptuálním přístupem k poznávání světa okolo nás. Tahle výstava je nějaký stělesnění té transformace a toho neustálého zkoumání toho prostředí a zároveň se vracení k těm kořenům a prapůvodům toho, jak ty věci vlastně začínají a s jakýma fenoménama se vůbec v tom prostředí prolínají.